Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já to mám dneska, tyhle 3D propisky a my vyzkoušíme vyrobit takového playmobilového panáčka a tenhle tedy bude naše předloha a zkusíme, jak to tedy celé funguje. No, jsem tedy zvědavá, jak to bude celé fungovat. Myslím, že to tělíčko půjde docela snadno, ale s hlavou, no, uvidíme, jak se s tím poradím. Jsem na to sama tedy zvědavá. Zvláště tedy ty ruce, ty budou asi docela složitější. No, uvidíme, jak to celé bude fungovat, ještě s tím sama žádnou zkušenost tedy nemám, ale no, tohle bude asi jednoduché. No, nohy ještě nevím, ale za zkoušku nic nedáme. Mám tady tedy tuhle 3D propisku a já tedy tuhle propisku vezmu a takhle to vlastně obalím a zkusím to vlastně takhle vyrobit a tady mám ještě různé barvy. To tady nejsou dvě různá pera, ale vlastně jenom ta náplň a vy tady už můžete pozorovat, jak mi to půjde.
Tak, a já myslím, že jsme to docela dobře zvládli. Já jsem docela pozitivně překvapená. Tady tedy naše originální figurka a tady naše vyrobená je figurka tady o něco větší, ale vypadá to docela zajímavě. No, barva je docela podobná, vlasy se taky barevně podobají. Tady mám ruce a figurka stojí na červeném koberci. Musím říct, že ty nohy byly docela složité na výrobu a tam jsem tedy musela trošku improvizovat. No, vypadá to každopádně zajímavě, ale myslím si, že se to dá poznat, co to tedy mělo být, a ty ruce a to tělo vyšlo docela dobře, to bylo docela jednoduché i to lepení dohromady a je to takový trošku drátový panáček, ale já jsem s tím výsledkem docela spokojená, s tou hlavou to šlo taky docela dobře a hlava je kulatá, no a ty ruce jsou takové trošku špagetové, tohle bych tedy asi opravdu nezvládla, ale myslím, že to nebyl zas až tak špatný nápad a aspoň jsem si pořádně vyzkoušela, jak tohle 3D pero funguje, tak já myslím, že pracovala se s tím pěkně, figurka je zajímavá, i když ne úplně Playmobilová. Vy mi můžete psát do komentářů, co bych ještě tímhle 3D perem mohla vyrobit příště. Já se tedy nechám překvapit. Vypište i do komentářů to, jak se vám tohle video líbilo, a nebo jak si myslíte, že se mi tohle tedy podařilo. Já se každopádně na vaše komentáře budu těšit. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma. A tohle už je tedy všechno z našeho Playmobilového a 3D pera videa. A ahoj zase příště!